Oni bývají otevřený. Prostě, Lukiosek bývá otevřený. Jste zajet. A už ho vidíme, zubohy, ano. Ničí rybář. No, jo. 1,55. Nevím. No platí Michal, já vůbec nevím. Třikrát proti hodinovým ručkám. Ještě zaplatí povolenku, jestli jsi předtím měl jenom tu udržovačku. No právě, že neměl. On měl furt povolenku. Jo, no, ale jsem, jsi... já jsem, jo. Ano, syn padí, přidej. No, no, no.